profesionální počítačem řízené obráběcí stroje a v nich se zpracovává kov. Před stroji ve střední technické škole v Mostě Velebudicích ale nestojí středoškoláci, ale žákyně 7. třídy 18. základní školy v Mostě. Účastní se projektu Dílny. Jde o jednu z největších akcí na podporu technického vzdělávání pro druhý stupeň základních škol v Mostě. A podporu má akce i od mosteckého magistrátu. Je zaměřený na podporu technického vzdělávání. Naším cílem je umožnit žákům základních škol navštívit dílny na střední škole technické a na střední průmyslové škole v Mostě, vyzkoušet si nářadí a přístroje, které tady mají k dispozici. Děvčata si pod dozorem mistrů školy zkoušela spouštět vlastnoručně naprogramované stroje. A tady je výsledek, třeba kovová tabulka se jménem. Počáteční rozpaky u děvčat vystřídal úsměv nad dobře dokončeným dílem. Museli jsme si vymyslet nějaký jméno, naťukat ho do toho stroje a zmáčknout, aby se to jakože vyrylo do toho. A pak jsme jenom čekali. Líbí se ti to? Jo. Druhá skupina programovala výrobu figurky z kovu. Naťukala jsem to do toho stroje, nebo ne naťukala, prostě jsem to spustila a zavřela jsem ty dveře a potom jsem koukala, jak se to jako vyrábí a bylo to fakt zajímavý. Bude to jakože přívěšek na klíče. Pro školu to zase znamená mnohem větší šanci zlákat ke studiu víc žáků základních škol. Je potřeba, aby jsme dostávali sem kvalitnější materiál, když to řeknu takhle, aby tam opravdu byl nějaký ten výběr a abychom opravdu dotvářili kvalitní řemeslníky. My jsme zastihli v dílnách pouze dívky. Podle zástupce ředitele školy jsou ale právě děvčata. Třeba, že tvoří jen asi desetinu studentů střední školy, nesmírně pečlivá, například při svařování. Děvčata, co se týká svařování, jsou preciznější než kluci. Jo? A všechna děvčata, která soutěžila tady, tak vždycky byla na špici. Bude se realizovat v průběhu celého školního roku a v případě, že bude úspěšný, tak doufáme v jeho pokračování i v budoucích letech. Podpora města Most technickému vzdělávání je dlouhodobá a přináší řadu podobně zaměřených akcí. Projekt Dílny podpořila i Vršanská uhelná. Dalším projektem, který město podporuje technické vzdělávání, je třeba RoboShop Technohraní a v říjnu letošního roku plánujeme další velkou akci, jakou je ChemShow. Právě ChemShow za podpory Vysoké školy chemicko-technologické v Praze proběhne v prvním říjnovém týdnu, a to přímo v budově mosteckého magistrátu.